Dobrý den, vítám vás opět po týdnu u Expressu města Hradce Králové. Úterý bylo pro prvňáčky důležitým dnem. Poprvé si totiž do školy přišli pro vysvědčení a svoji radost neskrývali před kamerou, se kterou jsme zavítali na základní školu Josefa Gočára v Hradci Králové. Učitelé rozdávali pololetní vysvědčení, které je zhodnocením práce žáků za téměř půlroční snažení ve školních lavicích. Oni se od rána těšili na to vysvědčení a byli takový živější. Ta první třída je náročná jak pro děti, tak pro rodiče, tak ale i pro nás učitele, ale je zase krásná v tom, že ty děti se vlastně naučí za takové krátké období strašně moc věcí a ohromně se posunou. Jsou na mě všichni hodní, mám sami jedničky, ve škole se mě fakt líbí, chtěl bych tady zůstat. Nečekala jsem, že budu mít na vysvědčení hodně jedniček. Čekala jsi, že budeš mít sama jedničky? Moc ne. Kde to bylo lepší, ve školce nebo ve škole? Ve škole. A co tě nebaví? Víš něco, co tě nebaví? Psaní. A jaká je paní učitelka? Hodná. Prvňáčci se dnes domů ze školy těšili obzvlášť, protože se pro ně nejbližší připravili překvapení. Já myslím, že zítra půjdem do cukrárny. Půjdu do takového velkého parku, kde jsou samý dobrý věci. No, mě čeká doma takovej plyšáček Lamička. No, já jsem ho dostal už předem. A co jsi dostal? Kartu Pokémon. Co dostaneš? Šachy. Šachy? Hraješ šachy? Byla jsem velmi mile překvapená, když to tady se ptali těch dětí, jak oni se dokáží pěkně vyjadřovat, jak vám odpovídali na otázky, a když jste pokládali, jaká je paní učitelka, tak jsem se trošičku bála, že řeknou, že je přísná. Mám tady ve třídě 26 dětí, je tady převaha chlapců, 16 a 10 děvčat, jsou tady velmi chytří žáci, asi 5 žáků před vstupem do první třídy už umělo číst. Celá třída obdržela jedničky a velkou pochvalu za dosavadní práci. Nicméně žáčci nesmí polevit a snažit se musí nadále tak, aby se i pěkné známky odnesly na konci června. V pátek na děti čekají jednodenní pololetní prázdniny, na které postupně v regionech navážou týdenní jarní prázdniny. V Královéhradeckém kraji se děti dočkají volna v termínu od 13. do 19. února. V Pardubickém pak od 6. do 12. března. Patrik Jandejsek, televize V1. V Hradci Králové se rozjelo třídění gastroodpadu a radnice nabízí občanům zdarma speciální nádobu na shromážďování biologicky rozložitelného odpadu z kuchyní. K dispozici tyto nádoby budou během prvního letošního čtvrtletí. Nádoby, které jsou opakovatelně použitelné, si lidé budou moci vyzvednout u Metuje v Labské kotlině 8. února od 14.30. Vedení města představilo všechny vize a cíle, kterých chce dosáhnout v příštích letech. Programové prohlášení schválila rada města. Pětikoalice v čele s primátorkou Pavlínou Špringrovou má v plánu letos dokončit stavbu multifunkční fotbalové arény, pokračovat v rekonstrukci ZUŠ Střezina a výrazně posunout přípravu revitalizace Velkého náměstí nebo Benešovy třídy. Setkali jsme se několikrát při jednáních, vždycky tam byli zástupci všech zúčastněných politických stran a subjektů, a řekla bych, že to bylo velmi konstruktivní, a když nastaly nějaké různé názory nebo nějaké neshody nad určitým bodem, tak jsme poměrně rychle dokázali najít konsenzus a kompromis, takže já jsem obrovsky spokojená. Kromě již zmíněných chce koalice také dokončit územní plán. V programovém prohlášení také deklaruje, že při svých investicích chce minimalizovat negativní dopady na klima. Splněním některých z bodů programového prohlášení už město začalo. Pro mě důležitou věcí jsou architektonické soutěže a kvalita architektury, která tady vzniká, takže v tuhle chvíli připravujeme první architektonickou soutěž v Kuklenách v rámci toho areálu Koželušny, kde vznikne nový náměstí, měl by tam vzniknout dům pro seniory, měl by tam vzniknout park, takže to je první taková věc. Další to jsou revitalizační akce a opatření na adaptaci na změnu klimatu. Největší je samozřejmě Piletický potok. Město také připravuje rekonstrukci bytového domu pro seniory Harmonie. Postavit denní stacionář pro zdravotně postižené nebo vytvořit systém rezidentního parkování. Patrik Jandejsek, televize V1. Z Expressu už je to pro tuto chvíli vše. Díky za vaši pozornost.